Čaute lidi, vítá vás Creeper Gamer. Vzal jsem si tady to jméno, protože když sami vidíte, mám na hlavě creepovou hlavu. Tadyhle to je Look Kid, ten má zombie hlavu, takže jakože za zombíka. Čaute lidi. Lol. Jo, tadyhle, jak sami vidíte, to bude hrát. A na zemi jsme si udělali diakrumpáč. Vidíte? Co tu máme dále? Tady ten komín, ten stavěl Look Kid. No, můžu vám říct, že trval méně díl než ten spawn, což vypadá jak, nevím, radši to ani nebudu říkat. To jakmile vylezete nahoru, takhle po žebříku, tak tam je taková díra, tou spadnete a nezabijete se, protože tady je voda. Dále, co je blbý, že ten server je bez pluginů a je přes Hamashi. A to je úplně nehorázně blbý. A kdybyste na něj někdo chtěl jít, tak si mě přidejte na Skypeu, jsem tam Tommy Karen a IPinu ještě dám do toho, do komentů. A ještě bez toho Hamashi vám to nepůjde, takže kdybyste to někdo nevěděl. V dalším díle asi udělám, jak ten server vám ukázat prostě, jak ten server udělat, jako přes to Hamashi. Mně teda osobně nejde přes jak to je, Craft Bucket, to nevím proč, prostě mi to nejde a proto nemám ty pluginy. Tak, co jsme to chtěli? Jo, já vám jdu ukázat spawn. Taky mluv něco, ne? Look Kid. Ale ty rozebíráš. Čistě komín. Děláš si ze mě prdel. Tak to jsi neměl, kámo. Já ti jdu vypnout game mod a celýho tě zmidlím. Já. Kde seš? Tady já. Ještě jsme tu s Fidou, která nechce mluvit. Je to admin. A Lukid je spolumajitel. Fido, aspoň by si mohla napsat čau. Uvidíme, jestli napíše. Jestli schválně napíše, nebo se bude čtvat na Facebooku, to nikdo neví. No, Koukejte. tak Fida vás teda zdraví. Nevím co, jo, ještě jsem zapomněl ukázat. Tadyhle to je lukostřelecká škola. Když si vezmete šíp, tam dáme do toho, do té hranice dáme tu. Nejsem na Facebooku, jsem na YouTube. Lol, no to je jedno. Tam dáme čarodejnici a vždycky ji sejmeme. My máme silný luky. Potom dále tady máme Tommy. Co jsi chtěl říct? Jdi do té lukostřelecké školy. Jo, já vám to jdu teda ukázat, když to prdele, proč jich tam dal tolik. Se stresu. Ňup! Hele, zas takhle nejsem, jo. Ňup! Ňup, no, už mě to nebaví. Dále tady máme 2 domy. Už jsem psal, že tam je creeper. 2 domy, tady ten stavěl Lukid, ten stojí 25 diamantů, tady ten můj, ten co jsem stavil já, ten už je prodaný, stál 40 diamantů, tady jsou také pistole, tamhle je stoleček, tam pavučina, tady jsou 3 ty čestky a tady když na to prdele, no tak to je jedno, tady mi chybí někdy to prkno. Když to zmáčkne, tak vám z toho vyletí třeba chleba. To je taky další dobrá věc. A to jsem také chtěl udělat tak to jsem chtěl udělat tobogán. Takhle do toho koupaliště. Tady to je koupaliště a to malinký to je výřivka. Jak sami vidíte, kouří se z ní. Jestli ne, tak já skočím do té vody. Šup. Hej, skoč. Mě nechce spadnout. Hurá. Nevím, jo, ještě se z ní kouří. To nám trvalo taky moc dlouho a docela dobrý Doom Ruse to nazval Lukid. Že jo? Jo.
A taky jsem chtěl udělat jako tobogán, jak jste viděli v tom dávkovači, v tom, jak jsem postavil ten dům, jak mi vyletěl ten chleba. Tak to jsem chtěl udělat také tobogán, nahoru dát místo chleba, místo prostě jídla jsem chtěl dát ty na koleje a dát prostě do tobogánu koleje a aby padaly prostě do vody, ale pak nevím, kam by dávali ten vozík, jo. No a dál už nevím. Jo, tak tady vám ukážeme naší Nepovedenou fontánu. Dalo by se říct. Ten komín už jste asi viděli. Dobře si nepamatuji, jestli jsme ho ukazovali, ten komín. Ten dia to jste taky viděli hned na začátku. Lukas to taky. Tu loď jste neviděli tamhle vzadu, jak tomu střelil tím šípem do toho bílého. No tak to je loď, no tak jdem to ukázat. To je zvířata. Jo, ty už jsi napřed. No, tady to taky stavěl Lukit. Já jsem stavěl celý spavn, že? No. OMG. No, tady je postel, jak vidíte v Česku papaní. A tadyhle se jakože tím ovládáte, bohužel ta loď nejede. A to je ještě napsáno, to je čínková loď. To jsem teďka taky chtěl říct. A vzadu má vlajku. No a... No, my jsme se dohodli, že jenom ukážeme server a příště budeme třeba, já nevím. Příště můžeme třeba natáčet, jak něco najdeme, nějaký dia nebo tak. Takže já se s tímto s váma loučím a čus u dalšího videa.